Chceš se po škole točit kolem filmu a televize? Začni studovat obor filmová a televizní tvorba. V prváku nebudeš kolem sebe potkávat nic jiného než nárysy a půdorysy. Ve druháku budeš zapojovat smrtící obvody. Ve třetíku si konečně šáhneš na kameru a budeš si myslet, že si bůh ví, jaký kameraman. No a ve čtvrtíku zjistíš, že vlastně nic neumíš a budeš se chtít jako já oběsit na triaxu. Jenže se ti to nepodaří, protože nevíš, co ten triax vlastně je. Ale hlavně tě tu po 4 roky budou učit profesorky a profesoři všech nemožných zjevů. Zkrátka, pojď na panskou. Fakt to stojí za to.